Takže jsme 2 hodiny v Metzu. Hodinu a půl jsme se snažili najít centrum. A záchod. A záchod, ano. Bloudili jsme úplně na opačné straně. Ale koupili jsme si bagety. Trouble if they knew. I'm trying hard to make you see. Že ratatouille. Že ratatouille, že ratatouille, že ratatouille. Ne, regrete. A to je. Tak, od roku 2017 ve Francii uzákonili zákon, který říká, že pokud se pohybujete po Francii bez bagety, tak jste podezřelí a měli byste být zkontrolován příslušnými úřady. Takže dobré ránko z Lucemburska. Dneska máme krásné počasí. Ano, přesně tak. Přesně tak. Tak doufám, že nám to vyjde, všechno stihneme. Máme asi jenom 5 hodin na to. První třída TŽV. Ano, první třída TŽV znamená, že jdete autobusem. Jsme v Thionville a dojeli jsme sem autobusem a měli jsme tady přestupovat na TŽV. To nám samozřejmě ujelo, protože prostě Francouzi. Ale máme jízdenku do Paříže, jak můžete vidět. Jízdenka do Paříže, abych ti dal tady detail, tady na tuto částku. Ano, máme 0, ano. Takže my odsud můžeme rovnou do Paříže. Do Paříže, ale jediný problém v tom, že student agenci odjíždí asi o hodinu dřív, než my tam dojedeme do té Paříže. Což je hodně naprosto. Což je jakoby, neměli bychom se jak dostat, ale máme zdarma jízdenku do Paříže, takže... Takže teďka přemýšlíme nad tím, že se vykašlem prostě na veškeré pondělní plány a zajedeme si do Paříže. A to se mi platí, no ne?
Takže výlet do Paříže se nekoná, protože jsme zjistili, že zpáteční jízdenka z Paříže do Metzu by nás vyšla na nějakých 150 €, což je zhruba 2100 na jednoho. A to těm Frantíkům prostě nedám. Jsem tak rozhořčen, že nemám chuť ani na své krosány. Máme krosány, ale nemáme jízdenku z Paříže zpátky. A nic nám zpátky nejede. A je to úplně v háji. My jsme byli tak natěšení, že pojedeme. A nakonec to nevyšlo, takže teďka budeme trávit zbytek času. Takže máme asi nějakých 7 hodin, co tady můžeme dělat v krásném zapadlém městě Metzu, kde je všechno zavřené, protože je neděle. A můžeme se dívat, jo, máme tam takový krásný hrad, tak můžeme se jít podívat na hrad, budeme se podívat na hrad. A budeme utápět své deprese v čokoládě a francouzském víně. Tak jako, je to tady pěkné, ale pořád se cítím jako dítě, které dostalo vynikající dort a pak mu ho sežrali bez toho, aniž by dostalo kousek.